Od pátku 1. listopadu do neděle 3. nepojede metro do stanice Háje. To samé se bude opakovat ještě následující víkend. Souprava metra tak skončí na Kačerově. Výluka potrvá vždy od 18.45 zhruba do nedělní půlnoci a zároveň v tuto dobu bude zavedena náhradní autobusová doprava s označením XC. Metro posilovat nebudeme, jedná se tedy o víkendové dny, kdy obecně ta přepravní poptávka je nižší. Dopravní podnik rozmístil do stanic metra na 40 informačních tabulí. Ve vytížených stanicích budou cestujícím pomáhat i informátoři. Během těchto výluk budou vyměněny dvě výhybky u stanice metra Háje. Jinak v tomto roce již další výluku metra neplánujeme. Snažíme se, abychom tyto výluky metra vždy naplánovali tak, aby cestující omezili co nejméně. Další oprava výhybek se uskuteční až v příštím roce během velikonočních svátků.